Tak jo, já se počem jmenuji Daniel, je mi 19 a tohle doťka jsem já. Všichni řekli cute. Ok, teď já. Jmenuji se Laura, doče mi 17 a tohle doka jsem já. V hlavě, ta je mega hezká. Ale co by na to řekla Niky? Vím, že se jí líbím. Všichni řekli doka nádhera. O, děkuji. Dobře, já se do menu Nick, je mi taky 18 a takhle vypadám. V hlavě. Dotko OMG ten je, to krásnej, ale nevím, jestli by to klapalo. Za chvíli Dot budeš můj. Nic, je mě volá mamka, už musím jít. No a nakonec já jmenuji se Nikolka, je mi 16. A takhle, doka vypadám. To není ona! Part 4 za 15 lik.